Už? Jo, jo, už jdeme. Po té děláte, nás tak naplé. Tada. No. Ještě jsem tam našla nějaký super doplňky, aby to bylo dokonalý. No. Tak co? Co tomu říkáte? No? Nádherné. Jo? A jak se v tom cítíš, Bohuši? No. Tak jo. Au, já nevím, no, tak jako... Každopádně to luftuje dobře, no. Tak no, no teda, Bohušu. No. Děkuju, Bohušu. Jo. Děkuju. No. Prosím, no tak... Teď teprve si pořádně dokážu představit, jak ta moja Bětuš, jak ten bude vypadat. Vždyť ona v tém bude jak modelka. To bude, ze zadu hlavně. No. No. Otaď se, otaď se. Když řiď máš hezčí ty. Fakt jo, tak díky, no. Je, pozor. No dobrý, sluší tě to, Bohuši. Jménem zákona tě vyzývám. Co to je? Jménem zákona. Jménem zákona tě prosím. Stoj. To vypadalo jako Adámek. Ale prosím tě. Ano, ještě ten Adámek. Adámku! Bohuši, nebrzy. Kam leď? Kam nemůžeš v těch hadrech tady? Neviděl jste někde... Co? Neviděl jste někde tady policistu? Ko? Policistu! Na kole! Se šlapkama! Prosím vás, jak by se tolik šlapek vešlo na jedno kolo? No, děkuji. Počkejte. Já vás znám. Vy jste totiž matka od toho debila z radnice. No, no... Dovolte, pan tajemník není žádný debil. Ale je to debil, jenže starosta je ještě větší. A my ovlku. Dej mi pokoj, fousek. Jak to děláš, kurňa, Bohuši, na těch šteklích, když se ti vůbec nedá stačit? Co? Ani vy se jmenujete Bohuš. No, bál jsem se, aby se něco nestalo Adámkovi, rozumíš? No, mateřská láska, no, viď? Tohle, no, prosím, kam to volte, svoj, teda pánové, co je na té radnici možný, to snad není pravda. Chlapi, mě nemůžete utíkat. To víte, jsem v cizím městě, bez buzole, zabloudil jsem. Poté, valíme. Co je sebranka tohle?